Ahoj děti, jsme na straně 13 a pokračujeme druhým cvičením. Vy už si začínáte číst zadání, tak chvilku počkám. Ano, počítej, řekni, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Tak si něco spočítáme společně. 9 minus 8, no to je hrozně těžké. Není. Rovná se jedna. 90 minus 80. Tady mohu uvažovat, že 90 je 9 desítek minus 8 desítek rovná se 1 desítka a to se rovná, a to je vlastně 10. Takže už jsem naznačil, jak to spolu souvisí. Takže ještě tady. 6 minus 5 rovná se 1, ano, 60 minus 50 rovná se 10, protože mohu uvažovat jako 6 desítek minus 5 desítek rovná se 1 desítka, ale zapisujeme to 60 minus 50 rovná se 10. Kontrola, jo, máme to správně, no a to ten zbytek. Samozřejmě přerušujete video a počítáte samostatně a za chvíli si ukážeme řešení. Prosím, dejte se do práce. Výborně. Ukazuji řešení. Tak, první sloupeček jsme vyřešili společně. 70 minus 60 rovná se 10, protože 70 desítek minus 6 desítek rovná se 1 desítka. 30 minus 10 rovná se 20, tady je pomocný příklad, 40 minus 20 rovná se 20, 70 minus 40 rovná se 30, předposlední sloupeček. 80 minus 30 rovná se 50, 90 minus 30 rovná se 60, a poslední sloupeček 50 minus 10 rovná se 40, 60 minus 30 rovná se 30. Máte? Skvělá práce! Gratuluju!